Takže čaute lidi, dneska tady budeme, je to vlastně, jak jsem chtěl říct, jenom, že to je moje první video, který dělám jakože na velkou obrazovku, nedělám to jako short. Ale dneska tady budeme stavět velkou kaktusovou farmu, jelikož nevím, jak sehnat rychlejší peníze než kaktusové farmy. Takže asi vezmu někde nějaký písek, jestli mám tady někde. Ale asi ne, protože jsem chudej. Jenom jak teda tak písku. A určitě se sebou vezmu pickaxe nějaký a enderpearl. Si musím najít enderpearl. Tak abych tlačil dolů, kdybych padal a můj pickaxe nechci, hlavně nesmím chcípnout, to bych nechtěla. Já bych to viděl postavit trošku daleko od mé basky. Popravdě nevím ani jak daleko, ale zkusím to postavit aspoň 200 bloků od mé basky. Omlouvám, kde jsem se nevšiml. A proč jsem takhle vysoko, jako tomu, že já samozřejmě nechci, aby někdo našel moji basku, tak to stavím hodně nahoře. OK, už tam skoro jsem. Jak to teďka si bude stačit, tak já to začnu stavět. Pravdě ani nevím, jak přesně to funguje. Takže postavím takhle 7 bloků. Trošku nevyšlo. Okay. Problém menší. Musím to sejít 9 bloků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tady to nějak to bude muset být velký. A začnu stavět. Tam se to je daleko. To bude ještě hodně. Tak já tady postavím ještě velký platformu. OK, pomalu mi docházejí bloky, což je velmi blbý, jestli si budu muset koupit, anebo dojít pro ně. To jsem moc línej, takže jo, a nezapomeňte dát like a odběr. Už taky já jsem hodně novej na tom serveru a vůbec na YouTube. Protože jsem říkal, že mám nějaký YouTube kanál, to jsem se úplně trošku spala, to jsem totiž to mi říkal kamarád, že mám říct, ale já jsem jakože zapomněl, že to není pravda. Takže jsem to omylem řekl. Takže v radě tady to je můj první YouTube kanál, co jsem kdy měl. A snažím se být, jako docela chci být populární. Možná třeba přesunu se na jiný content než Minecraft. Protože prostě nevím, lidi to říkají, že to je trash. Ale já samozřejmě právě Minecrafták neříkám úplně. Takže za chvilku to už bude, koukám. Raz, dva, dva, tři, zničit tohle. Já jsem si všimli, že jako pár věcí nedrejtových mám, ale to neznamená, že jsem bohatý. Tak já tam 7 bloků. Raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7. Bum. Když to jenom se celý vyplním. Perfektní.
ještě kousek. Tak, koukám se, jak je to dobrý. Já mám to teď nepochopím fyziku. Ok, tak to vůbec nepochopím, je to jedno. Celá Minecraft, celá bych chtěla opravit tady ty vodovou fyziku, nebo jak to vysvětlit, říct. Ale prostě vaše voda je hrozně divná. Já myslím, že se těž voda má roztýkat úplně všude. Ale je to jedno. Takže... To je jedno. Tak já si dám bloky, ještě mám 2 staky bloků. Tak je to dobrý. A to vypadá jako všechno. Třeba ještě zkontrolovat, to správně. 7 bloků přesně. Takže takhle. Teď musíme nějak postavit bloky dolů. Postavím vodu. Raz, 2, raz. Položím sem blok. Dobrý, vezmu vodu. Tak jo, já jsem vám, že když celá mluvím potichu, je to kvůli tomu, že někdy vůbec i nemluvím, je to kvůli tomu, že je to vážně poprvé, co tady dělám a jsem hrozně nervózní. Takže takhle. Takhle myslím, že mi tady chybí jeden blok. Perfektní. Tak. Pak už budu třeba někdy lepší a budu hrát i eventy, ale momentálně, dokud mám špatný věci, tak hrát eventy nechci. Tak, dodělám to. Už na to docházejí bloky. To je hodně blbý. Když máme připravenou tu outline od té farmy a teď jdeme dělat na ty důležitější věci, což je pokládání ledu. Asi se ptáte, proč tam dáme to, aby to teklo rychlejší. A zároveň tam musí být točky, což je ten druhý problém. A tak to je jedno. Event za 5 minut. Já si říkáte, jak to asi přečtu, je to kvůli tomu, že to jsem zde poznat, že tam to, že je něco 5 minut a jakož tu hraju ten server docela už nějakou dobu, dostal jsem 2krát ban kvůli tomu, že jsem kvůli ničemu. Ale jinak je to dobrý. Je to vážně dobrý server. Určitě, jak jsem říkal, tu IP adresu v mém shortu, tak tam už si na ní běžte kouknout a můžete si zkusit taky. Ale ok, no, takže máme tady to. Asi tak vypadá, že teď jenom udělám jenom tam udělám tam jenom ty kaktus věc, která udělá, aby to bylo automatický, což já vám teď ukážu, jak to vypadá a pak to udělám celý to s tím, protože to byste nevydrželi, to je hrozně nadlouho. To znamená, takhle zničíte jeden blok, což máte teď jakože tady to, pak vezmete samozřejmě písek, dáte to takhle semka na to a dáte tam kaktus. Pak jako dáte sem ještě jeden ten a dáte kaktus na ten blok, aby to když to vyrostlo, tak sakra, trošku mám hodně enderpearlů. Aby to prostě bylo, aby to zničilo ten kaktus, když to vyroste. Takže já se vám ozvu, až to bude hotový. Že bylo to hodně dlouho, ale trvalo to nějak, nevím, dohromady 15 minut to udělat, ale takhle to vypadá nějak. Postavil jsem tam pár schodů, aby to prostě fungovalo dobře. Prostě jenom půjdete semka, máte zaplý autosell a budete vlastně dostávat ty kaktusy, se umrou prodávat. Je to actually dobrá farma, když tak je to extrémně lehký, já jsem vám ukazoval, jak to funguje, tak se na to můžete kouknout jinak. Z jiného pohledu to vlastně, že dáte to, na to dáte písek, na to kaktus a vedle toho musíte dát nějaký, není dobrý blok, ale nějakou prostě malou věc. Takže já tam používám většinou iron bary, nebo fence tam použijte. Jo, to je asi všechno a nezapomeňte dát odběr a like a joiněte se na Free SMP.